březnu roku 1943 se v ukrajinské vesnici Sokolovo Ludvík Svoboda od samého začátku snil o tom, že se vytvoří v zahraničí legie. Odehrála bitva prvního československého samostatného praporu s jednotkami Wehrmachtu. Zastavit ty Němce na ten den, ubránit to Sokolovo a nepustit je za řeku. To byl náš úkol. Bojovníci od Sokolova. Ve středu ve 20 hodin na CS History.